Ahoj krásky, vítáme z dnešního videa. Já jsem si teďka všimla, že normálně nemám Montlify vrit za květen a už je konec června. Já to teďka docela flákám, takže rychle točím tohleto video. Určitě se chvíli budu točit další, tak aby se mi to zase nenakopilo, abych v prosinci netočila ještě v červnu. Takže jdeme na to. Tenhle měsíc jsem si hodně oblíbila tady ten spray od Avonu, tady ten melounovej, strašně krásně osvěží, což se mi teďka proboha hodí. A tady je tak strašný vedro, nevím, jestli u vás určitě taky, protože hlavně doma, já nevím, ani ne, já jsem teďka docela ráda, že nejsem v podkroví, ale i tak tady mám hrozný vedro. Takže tohle to krásně voní, osvěží to, trochu to chladí, takže tohle teda dobrý. Pak tady mám, jelikož už jsem se teda ke konci května občas i opalovala, ale pak bylo hnusně, ale prostě i v květnu jsem se už opalovala, tak jsem používala tady tenhle ten opalovací krém na opalování z DMK, je to Sundance a je to 30 a on hrozně pěkně voní a docela dobře se roztírá, akorát mě teda štve, že občas prostě to stříká prostě málo, jo. Já se vám to ukážu, pokud to zase nepostříkám někam úplně jinam. Já to nemůžu umáčknout. Prostě to stříká jenom takovýhle množství, jo. Takže prostě hrozně moc a je to docela těžká ten aplikátor. Ale jinak jako krém se asi osvědčil, já jsem se teda mazala asi dvakrát letos, protože jsem se taky tolikrát spálila. A to bude asi ten problém. A teď se celá loupu teda. Dál tady mám, nejsou oblíbený jenom za květem, ale teď jsem je hodně začala se používat. Už je používám asi několik let, tady tyhle ty voskové pásky od Balei. A já je používám jenom na trhání obočí. Vždycky si je nastříhám, možná vám někdy ukážu video, když tak si napište, jestli byste chtěli vidět video, jak prostě si upravuju obočí tímhle a nebo jak si ho třeba prostě dokresluju nebo tak. Jinak jako, já nevím, mně to přijde příjemnější, než prostě všechno trhat pinzetou a je to i rychlejší. Prostě jedna bolest dobrý, ale tam to mě prostě, když trhám jeden chloupek po druhém, tak to je prostě pro mě hrozný, takže já potřebuju to mít rychle. A jinak jsou takhle růžový. A ne, voněj moc. A je tam teda ještě takový ty brousky na sklidnění, ty pokožky. Takže tyhle používám strašně moc dlouho a jsou fakt dobrý. A myslím, že cena nějak do stovky. Dál tady mám tady tu paletku, ještě co to je, rozjasňovačů od Elfu. A tu teda používám taky hodně často. Protože ona fakt tu pleť tak krásně rozáří, i když teďka, jak se potím, tak prostě se lesknu přirozeně, ale když někam jdu, tak prostě používám tohleto takhle na lícní kosti a je to bezva. A pak tady mám jako poslední tady ty lesky od Colorami a od Maybelline a ty jsou fakt skvělý, teďka je používám skoro pořád. Už od května, když měli tu, začínala ta akce, tohle ke konci května jsem si je kupovala, mám pocit, já už nevím, já se v tom už nevyznám, jak už jsem to dlouho netočila, tak tohle už je snad možná i červen na půl, takže je to takový nějaký zmatený, musím si to hlídat, že to netočím, takže a já mám tady ten, ale fakt on vypadá takhle tmavý, ale na rtech vůbec tmavý není, právě že udělá jenom takovej růžovo-fialový takový nádech jenom rtu a to je fakt pěkný. A je to od stín 589 a tady ten je takový světlonkej, fakt krásný šimer dodá a fakt pěkný. A to je od stín 180, takže mám tady ty dva lesky a jsou fakt dobrý. A vůbec všechno od Colorami, co teďka mám a hlavně těch laků, co jsem si už nakoupila. A no, to se sem, to, co to sem tam. No, a to je teda všecko. Já se musím zapnout větra, protože tady se to fakt nedá vydržet. A mě ty vlasy. Krása. Tak jo, mějte se krásně, těším se u dalšího videa. Ahoj. A neupečte se.